Hezký dobrý den. Věděli jste o tom, že v Plzni funguje kolem 300 bezpečnostních kamer? Přibyly další a my budeme mluvit mimo jiné o tom, co umí a kde všude na nás dávají pozor. Vítejte u dalšího dílu pořadu Plzeň v kostce. V Plzni se rozšířil kamerový systém, aby policisté a strážníci měli víc pod dohledem vytipované lokality, rychleji dohledali pachatele, ale i z preventivních důvodů. Kromě kamer totiž naše město hlídají i detektory střelby a panického křiku. Dneska těch kamer v Plzni je řádově 300, kolem 300 a ty kamery ve své podstatě pomáhají chránit nás Plzeňáky tak, aby se vlastně pracoviště, které vysílá výjezdové skupiny nebo záchranku, dovědělo dřív, že se někde něco odehrálo. Je to tedy skutečně tak, že jsme sledováni na každém kroku? Je to jen náš pocit nebo může někdo kamerové záznamy zneužít? V Plzni si můžete být jistí tím, že tomu tak není, protože já jsem nechal instalovat software na rozpixlování obličejů. Vlastně všichni známe z různých seriálů, kde vlastně nevidíte ten obličej. Ale samozřejmě pro bezpečnostní složky je ten datový tok a to video vidět v té kvalitě plnohodnotné, tak, aby mohli identifikovat toho případného pachatele. Co všechno vlastně takové kamery umí a máme v Plzni ty nejmodernější? Používáme teď nejmodernější kamery, to, co vidíte tady za námi, je třeba kamera, která kouká na 360 stupňů, je rozčleněna na 4 sektory, takže používáme tu nejmodernější techniku, kterou máme. Zase je to po nějaké debatě s odborníky, kteří vlastně vytipovávají místa a my se potom snažíme technologicky řešit, aby tam byla třeba kombinace kamer, které mají nějaký pevný pohled, kamery, které dokáží zazoomovat. Můžeme tedy věřit tomu, že jsou kamery určené jen na ochranu před zločinci nebo vandaly? Je dobře ohlídána ochrana našeho soukromí? To si myslím, že jsou velmi přísná opatření pro ochranu osobních údajů, které nejsou nikde v České republice. A tak mohu říci, že provozujeme ten kamerový systém s čistým svědomím. U velkého Boleveckého rybníka v Plzni má ještě letos vyrůst nové občerstvení. Na křižovatce pěších a cyklistických tras, kde v minulých letech malá restaurace s okénkem fungovala, nechá město postavit moderní objekt s terasou a posezením. Hotovo má být v září, ale už teď hledá magistrát provozovatele, který by na jednom z nejoblíbenějších rekreačních míst v Plzni nabízel občerstvení a s tím spojené služby. Podmínkou je celoroční provoz s tím, že mimo hlavní sezónu by bylo otevřeno alespoň o víkendech. Město také chce, aby vybraný provozovatel nabídl zajímavý sortiment za rozumné ceny, postaral se o veřejné WC a také úklid bezprostředního okolí. Soutěž na nájemce poběží od 28. února do 25. března. Plzeňská zoologická zahrada nově zpřístupnila vnitřní expozici šimpanzů, kde se můžeme poprvé seznámit i s nejnovější hvězdou naší zoo, malým samečkem, který se na konci roku 2023 narodil matce Márii a otci Sirimu. Protože šimpanz Čego patří k velmi vzácným zvířatům a celosvětově jich v zoologických zahradách můžeme vidět jen 44, prosí ošetřovatele o dodržování pokynu a klidu. U šimpanzů bychom se měli chovat tak, abychom je neplašili a platí tady i zákaz fotografování. Festival pohybu, zajímavého cvičení a sportu bude letos opět hostit Activity Centrum Krašovská. Festival kondice proběhne v sobotu 9. března a zájemci se seznámí s tradičními i méně známými formami cvičení a pohybu, které představí mistři světa ve sportovním aerobiku Olga Šípková a David Huf, ale také třeba dalších trenérů. Těšit se můžeme na lekci jógy, total body workout, deep work, tabáty, kickbox aerobik, animal movement workout, metabolic training a mnoho dalších. Vstupenky jsou v prodeji už nyní na portálu plzeňskavstupenka.cz. Město Plzeň chce podpořit další talentované děti, které sportují a jednou třeba budou naše město reprezentovat. K fungujícím sportovním akademiím přibude letos ještě basketbalová a volejbalová. Jak to vlastně v Plzni s podporou nadaných mladých sportovců funguje? V Plzni a v plzeňském kraji je 12 akademií, z toho je to v 10 sportech a my jsme rádi, že jsme mohli nově zařadit dvě nové akademie, což je basketbal a volejbal. Basketbal a volejbal patří k tradičním sportům v Plzni, a patří do plzeňských tréninkových center mládeže, takže se osvědčili, mají výrazné úspěchy na poli mládeže, to znamená ve věkové hranici 14 až 22 let,
kdy jsou součástí extraligových týmů. A já věřím tomu, že tahle podpora a zařazení do akademie je další krok k tomu, aby mohli navazovat na tu svoji práci. Do tréninkových center chodí kolem 6 tisíc dětí z Plzně a okolí a město je pravidelně podporuje. Ještě o něco lepší podmínky pak mají jednotlivé akademie. Akademie jsou i spojením nejen Plzně jako města a plzeňského kraje, tak i svazu. Většina akademií mají nějak, buď střediska mládeže nebo střediska center mládeže a jsou to takovými pilotními projekty i pro jiné kraje, i pro celé svazy. Například Atletický svaz projevil zájem podobný model vytvořit i v Ostravě, protože se osvědčil a atletika v Plzeňském kraji a v Plzni je na velmi vysoký úrovni a dokazují to nejenom výsledky, ale i tu celou kulturou. V plzeňském kulturním depu 2015 proběhnou také letos na jaře tradiční velké akce, které každoročně navštěvují tisíce lidí. Sezóna zábavy pod širým nebem začne tento rok poměrně brzo, už na začátku března. A těšit se mohou jak milovníci dobrého jídla a pití, tak i celé rodiny. Březen odstartují hned dvě velké gastroakce. Tou první bude 2. a 3. března pivně kulturní festival Brůšto, který představí soubor malých pivovarů. A tou druhou je pak oblíbený depo Street Food Market, ten bude 5. března a na nádvoří a do autobusové haly v depu se sjede na 40 stánků z gastronomií z celého světa. Tím určitě největším lákadlem v březnu bude festival světla Blik, který proběhne 22. a 23. března. Tento ročník je zatím tím nejrozsáhlejším v celé 8leté historii festivalu. Věřím, že vás souhrn dobrých zpráv a zajímavostí z města Plzně zaujal a těšíme se zase za týden.